Vykvet nám na radaru signál nouzový. Únos sotva po měsíci, boj plný cestující. Další dvojka ostrých oků, co si budou ptát. Příliš dobře vyzbrojený, je třeba pozor dát. Odkud se zali, odkud asi, kdo nejvíc cvičí, ten se o ně hásí. Vás starouci někde vycvičili, vás starouci někdo platí. Signál, aby lidé pochopili. Prkou zbraně na ty cigarety, hej se o kým pěně střílí. Kdo vám bude nosit na hrob pěty? Signál, aby lidé pochopili. Prkou zbraně na ty cigarety. Hej se o kvíkeně střílí.